Takže ještě jednou dobrý den, já vás vítám u dnešního webináře firmy Corint, který se bude věnovat využití interaktivních 3D modelů a obecně multimediálního interaktivního obsahu v online výuce, a to především s ohledem na výuku polytechniky a přírodopisných předmětů nebo přírodních věd. Já se jmenuji Martin Bukáček a jsem komunitním šamanem ve firmě Corint a mám na starost vztahy se školami a podporu učitelů v implementaci nových technologií. A je mi ctí vás dnešním webinářem provázet. Hostem dnešního webináře měla být také Michaela Pulpánová, učitelka v základní škole ve Vrchlabí, na městí Míru Vrchlabí. Nicméně paní Pulpánová mi nezvolala, že bohužel onemocněla a tudíž není v jejich silách ani možnostech se účastnit a ukázat svou ukázku hodiny. A samozřejmě přejeme brzké uzdravení. My si nicméně pomůžeme tím, že si pustíme video z webináře, jehož byla hostem v nedávné době, takže určitě praktickou ukázku hodiny učitelky, která Corint používá, nepřijdete. A zároveň budeme mít také jednoho spontánního last minute hosta, respektive hostku z Ekogymnázia, paní Kopečkovou, které zhruba za půl hodiny předám slovo také, aby nám krátce představila, jak Corint používá ona. Mezi vámi vidím celou řadu známých tváří, řada z vás už mě zná z různých webinářů nebo i z prezenčních školení. Vždycky je mi potěšením vás vidět, takhle ať už na různých školeních, digitálních i prezenčních, a díky za váš trvalý zájem a za vaše nadšení proto se dozvědět víc o tom, jak motivovat vaše žáky ve výuce. Několik technických. Za prvé jenom zopakuji, poprosím vás, držte si své mikrofony stlumené. Pokud vás nevyvolám, určitě bude čas na diskuzi a na otázky, na závěr webináře. To za prvé. Za druhé, dnešní webinář nahrávám. A to proto, abyste se k němu potom mohli vrátit a cokoliv, co tu dneska budu ukazovat, si mohli prohlédnout ve vlastním tempu, ve vlastním čase. Na některé věci nebude třeba tolik času, takže se omlouvám, pokud budu trošičku rychlejší než obvykle. Takže to je druhá věc. A třetí věc, jak už jsem říkal, na dnešní webinář máme zhruba hodinku, bude záležet na vašich otázkách plus minus 5-10 minut. Tak než si představíme dnešní program, tak paní Kopečková se hlásí. Já vím, že ona má, že paní Kopečková, vy máte za půl hodiny nějakou poradu vás na škole, takže jsem slíbil, že se k vašemu příspěvku dostaneme tady dříve, než za půl hodiny. Pokud máte něco na srdci, vítám vás a povídejte. Dobrý den, a já jsem právě jenom chtěla reagovat na to, že vy jste říkal, že bych měla mluvit o půl třetí a my právě o půl třetí máme poradu, takže já bych to bohužel nestíhala. Jasně. A já moc děkuju, že jste se k nám dneska připojila takhle spontánně. Vy jste tu zprávu dostala asi před hodinou, že? Nebo možná ještě před 20 minutami. Takže díky moc za vaši flexibilitu a já myslím, že je vždycky skvělý, když učitelé mohou vidět jiné učitele, jak ukazují, jak pomůcky a technologie používají. Takže určitě není třeba žádná prezentace, stačí nám pár slov a já se k tomu snad dostanu tedy dříve než za půl hodiny, abyste mohla v pohodě stihnout vaši poradu. Dobře, tak pojďme na to. Já vím, že dnes, že ještě vidím další účastníky schůzky, další se připojují. Vítám vás tady už dnes víc než 100. Přihlásilo se vás několik stovek, včetně tedy čtvrtečního termínu. Možná ještě poslední technická na úvod. Jsou dva webináře, ten dnešní a ten čtvrteční v 6 hodin. Vítám na nich učitele z Česka a Slovenska. Ten slovenský přivítá hosta Petra Pala, jedno z
nejlepších a nejinspirativnějších slovenských učitelů, který tak, jako to mělo být v případě paní Michaely Pulpánové, ukáže, jak Corin používá on, konkrétně potom se žáčky prvního stupně. Pan Petr Palo, myslím, že dneska se nepřipojí, takže se budu těšit příště. Pokud by kdokoliv z vás chtěl se připojit i na čtvrteční termín, není žádný problém. Já jsem všem z vás posílal přístup na oba dva časy, oba dva termíny. Pokud budete mít čas a chuť, klidně se k nám připojíte i ve čtvrtek. Bude to určitě mít tu přidanou hodnotu právě v podobě ukázky z hodiny zase jiného učitele. Dobře, pojďme na to, co nás dneska čeká. Slíbil jsem, že to bude praktické a svižné, takže nebudu trávit tolik času s tím, abych představil úplné základy aplikace Corin. Pokusím se to udělat takovým catch-all způsobem, to znamená ukázat něco těm z vás, kteří jsou tu úplně noví a s Corintem a jeho 3D modely se nikdy zatím nesetkali, ale zároveň těm z vás, kteří třeba máte na škole offline aplikaci, které na vašich školních počítačích a třeba tolik neznáte možnosti využití té online verze. A také něco pro ty z vás, kteří už třeba o aplikaci něco slyšeli, občas ji někdy i použili, ale třeba nemají až takové dobré povědomí o tom, jaký je rozdíl mezi těmi různými verzemi, co všechno ta aplikace umí a tak dále. Takže pokusím se nabídnout něco všem z vás, nicméně vlastně třeba tím přehledem toho obsahu, který tam najdete, nebudu trávit tolik času, spíš, jak už jsem říkal, se pokusím být co nejvíc praktický a ukázat, jak to konkrétně v hodinách používat. Určitě ukážeme si, jak můžete ten 3D obsah sdílet s vašimi žáky. Pro ty, kteří máte offline verzi, to třeba bude něco nového, protože to doteď nebylo tak dobře možné. Ukážeme si, jak můžete sami vytvářet výukové materiály, jak můžete sami pomocí těch 3D obrázků vytvářet vlastní atraktivní, interaktivní přípravy na hodinu. A taky si ukážeme, jak takový obsah, například videa nebo fotky nebo nějaké takové výzkumy mohou vytvářet vaši žáci, respektive studenti. Nicméně myslím, že většina z vás, kteří tu dneska jste především ze základních škol. Také si ukážeme ukázku využití těch 3D modelů v hodině. Jak už jsem říkal, paní Pulpánová tu dnes s námi nemůže být, nicméně ukážeme si video z předchozího webináře, takže o toto úplně ochuzení nebudeme a určitě bude, jak už jsem říkal, čas na vaše otázky a na diskuzi. Tak, já doufám pořád, že mě dobře vidíte a slyšíte. Já si zruším sdílení své prezentace a přesunu se na, tak tady ještě můj e-mail. A vrátím se do aplikace, abych vám mohl ukázat, jak je v hodinách které použít. Tak, to, co teď vy vidíte, je aplikace Corin Online na platformě Lifelike, což je naše partnerská platforma, v podstatě jsme jeden tým, jedna firma a vlastně ten Corin Online jsme představili loni v podstatě hned po začátku lockdownu a uzavření škol pro prezenční výuku a nabídli jsme ji vlastně do konce školního roku zdarma mnohým z vás, kteří třeba měli možnost vyzkoušet, ale nejsou třeba tak seznámeni s těmi novinkami, které jsme za posledního půl roku představili. Pro ty z vás, kteří používáte offline verzi aplikace pro Windows 10, která se jmenuje Corin 3D, je tedy možná novinkou to, že můžu ten Corin spustit tady, jak už jsem říkal, v prohlížeči ve svém webovém prohlížeči. Ať už používám Chrome, Mozilla, Operu, Safari nebo Edge, respektive Internet Explorer. Abych aplikaci Corin mohl spustit, potřebuji si vytvořit účet, já si tady odhlásím, abych vám to ukázal. A tady vidíte, že si buď můžu vytvořit účet, v přístupových údajích na tento webinář jsem vám ukázal, jak si můžete takový účet vytvořit a
využít 2-týdenní bezplatnou verzi aplikace zdarma. Můžeme se k tomu ještě vrátit, pokud byste k tomu potřebovali pomoct. Stejně tak se už můžu přihlásit, pokud účet mám. A já zvolím některých ze svých Google účtů, třeba tenhle ten, který používám pro své lektorské aktivity. Takže stačí se přihlásit a ten Corint online na platformě Lifelike já nyní můžu otevřít na kterémkoliv zařízení, na různých webových prohlížečích a stejně tak můžu tu pomůcku snadno sdílet i se svými žáky. A to pro ty z vás, kteří používáte doposud třeba offline verzi Corintu, bude novinka. Pravděpodobně jste ještě z té offline verze neměli tu možnost vaše přístupy sdílet s vašimi žáky a já vám dnes ukážu, jak to můžete udělat. Pojďme se na to podívat. Koukám, že aplikace se mi teď trošku díl načítá, protože tady používám ze 3 různých zařízení, abych se dobře viděl. Ještě jednou. Zkusíme na stránku přihlášení a ještě jednou se přihlásíme skrze tento Gmailový účet. Je skutečně na vás, který z těch účtů, které třeba i na škole používáte, si zvolíte. Je na vás, který účet zvolíte pro registraci. Můžete použít i váš Microsoft účet nebo třeba Google účet, tak jako já. A pak už jenom jde o to, abyste vždy používali ten jeden stejný účet. Tak, samozřejmě, že zrovna když člověk chce něco sdílet, tak pojďme třeba klidně na tento. Tak samozřejmě technika selže. Tak, mám tady dokonce i slovenskou verzi, protože jsem naposledy dělal školení na Slovensko, čímž zdravím naše slovenské sousedy. Tak a o čem ten Corint vlastně je? Pro ty z vás, kteří jste tu nově, Corint je interaktivní vizuální aplikace, která vám učitelům pomáhá s výukou přírodních věd a obecně polytechniky pomocí interaktivních 3D modelů, mikroskopických snímků, interaktivních videí a obecně vizuálního materiálu, kteří vaši žáci budou milovat. Jak něco takového vypadá, si můžeme ukázat tady na příkladu různých modelů, který v průběhu tohoto školení ukážu. Nicméně, když bych měl shrnout, jaký obsah v Corintu online najdete, tak je to biologie člověka, zvířat, rostlin, kromě paleontologie také fyzika, chemie, geologie, respektive zeměpis, astronomie, geometrie, také dějiny umění, respektive kultura a jsou to ještě nějaké další typy obsahu, které vytváříme ve spolupráci s různými partnery z odborného středního vzdělávání. K tomu se případně potom ještě dostaneme. Určitě to gro Corintu jsou přírodní vědy, biologie a ta polytechnika. Ukážu jeden vzorový interaktivní 3D model, který můžu různě otáčet, přibližovat si jej, ať už pomocí dotykového zařízení, nebo skutečně běžně normálně pomocí touchpadu na vašem laptopu nebo myši. Předesílám, že ta online verze funguje také na brýlích pro virtuální realitu, kde to rozhraní uživatelské je samozřejmě jiné. Tu virtuální realitu dneska krátce zmíním, ale bohužel na to úplně tolik nebude čas. Ti z vás, kteří Corint znají, ví, že si můžou vždycky označit nějakou konkrétní část toho modelu, přiblížit si ji a dozvědět se o ní víc. Přeložit si ji do různých jazyků, prohlídnout si v rozšířené realitě, v augmentované realitě. A to, co my si dneska ukážeme především, je, že ji mohou sdílet do svých tříd a se svými žáky a studenty.
Opět ti z vás, kteří třeba v minulosti používali offline verzi aplikace, možná shledali tu možnost sdílení té pomůcky poměrně obtížnou, protože jste měli aplikaci nainstalovanou na vaše zařízení z Windows 10 a pokud jste chtěli ten 3D obsah sdílet s vašimi žáky, museli jí mít přístupnou spíše třeba například v informatické učebně na vašich školních zařízeních. Aktuálně, a tím se dostáváme k tomu prvnímu bodu, jak takový obsah sdílet s vašimi žáky, můžete udělat to, že můžete v té online verzi buď skopírovat odkaz a ten daný 3D model s vašimi žáky sdílet, pakliže mají účet a licenci, anebo, a to je novinka ještě pro větší část vás, protože to je něco, co jsme vlastně představili poměrně nedávno, je možnost vytvořit přístup pro studenty, který funguje tak, že vy můžete naskenovat QR kód, můžete skopírovat odkaz, nebo s ním můžete sdílet přístupový kód. A takovýto kód má sice dočasnou platnost, ale, a já to třeba teďka ukážu, skopíruji odkaz. A já ten odkaz mohu otevřít úplně odkudkoliv, ať už účet do Corintu Online mám nebo nemám. Pro ty z vás, kteří třeba si nejsou jisti, kteří mají online aplikaci a nejsou si třeba a třeba máte i online licenci na vaší škole, ale nejste si jisti, jestli vaši žáci ten účet mají nebo nemají, vždy můžete pomocí tohoto studentského přístupu sdílet odkaz s vašimi žáky tak, aby oni ten 3D obsah mohli také používat. My se potom více v detailu dostaneme k tomu, jak toto používat v praxi. Já teďka bych chtěl ukázat právě to, co jsou ty rozdíly mezi online a offline verzí a jaké možnosti sdílení se studenty, respektive s žáky, vy v té aplikaci máte. Celá řada z vás pravděpodobně používá Microsoft Teams. Celá řada z vás na Teams přešla, dejme tomu, v posledním roce. A my máme v aplikaci v aplikaci Corint Online možnost sdílet ten 3D obsah do vašich tříd, které jste si s Teams nebo uvnitř Teams vytvořili. A když kliknu na Teams, po několika vteřinách dostanu možnost sdílet daný obsah do mého kanálu, nebo týmu, nebo třídy. Tak já si třeba zvolím biologii, 9. ročník, a svým žákům dám zadání, prozkoumej rozdíly mezi COVID-19 a běžnou chřipkou a tak dál, dám sdílet. A takhle jednoduše se mi ten 3D model sdílel do mé skupiny, respektive třídy a uvnitř mých Teamsů. Jo, takže tady to mám a tady už jsou nějaké starší zadání, které jsem tady zadával v různých webinářích. Tady je ten poslední model, který si sdílel. A když na něj kliknu, otvírá se mi v novém okně a ten žák takhle jednoduše může ten obsah otevřít. Jo? Je to, takže prostě tahle ta věc je hodně důležitá zase v porovnání s tím offlinem, respektive s tou Windows 10 aplikací. Můžete takhle snadno sdílet do vašich tříd. Pojďme se podívat na nějaký další 3D model a ukážeme si, jak něco takového můžete dělat třeba například v Google Classroom. Většina z vás sice používá Teams, nicméně ty Google Classroom je ekvivalent těch Teamsů. To též můžu udělat z Google Classroom, jenom jsem dotázán, jaký účet chci pro Google Classroom otevřít. Tak já si jenom nastavím, tak já si tady nastavím ten účet, tak udělám to ještě jednou, udělám to ještě jednou, protože si potřebuji přehodit účet, tak a chtěl bych tady tento třídní. A tady vidíte, že už si zvolím zase jenom třídu,
chci si zvolit akci, kterou chci z Corint 3D udělat. Tak a tady vidíme zase posun, já nevím, posun litosferických desek, i když to není úplně ten konkrétní model, ale můžu prostě zadat nějaké zadání a zase ten 3D model sdílet to z mé třídy. Tak. No, takže pro ty z vás, kteří používají Google Classroom, můžete i takhle sdílet ten 3D obsah do vaší třídy. Co je teďka důležité, je nejenom samotná komunikace s těmi žáky, ale jak vy můžete pomocí takového 3D obsahu vytvářet třeba vlastní přípravy na hodinu pomocí například vašich příprav v ofisech. Než se k tomu nicméně dostanu, koukám, že už je, že máme za 8 minut půl a já jsem slíbil paní Kopečkové, že stihne poradu a zároveň nám stihne říct něco o své zkušenosti s Corintem místo paní Pulpánové, tak já si zruším sdílení své obrazovky a k tomu, jak používat Corint s vašimi office přípravami, se dostanu hned v zápětí a teďka paní Monice Kopečkové předávám slovo, aby se s námi podělila o své zkušenosti s využitím 3D modelů ve třídě, ať už prezenční nebo distanční výuce. Tak, krásný dobrý den, jak už teda zaznělo, jmenuji se Monika Kopečková a jsem vyučující biologie, chemie a fyziky, takže mám to docela pestré. A Corint v podstatě využívám ve všech třech předmětech. Mám tu nějaké konkrétní příklady, které jsem využila. Sice to budou příklady z distanční výuky, ale velice podobně jsem to využívala i na začátku v září a v části října, než nám vlastně školy zavřely. Takže jenom nazdílím vám obrazovku. Tak, doufám, že to půjde vidět. Tak a nejdřív... Ano, vidíme. Super, děkuji. Nejdřív bych teda vám řekla něco, jak to využívám v chemii, nějaké konkrétní příklady. Tady vlastně jsme dělali anorganickou chemii a různé prvky a sloučeniny. A tady se mi Corint hodně osvědčil, zejména u nějakých složitějších molekul, kdy já vlastně mám to nazdílené, nebo ne nazdílené, ale mám to vložené v prezentací s tím, že si dám tady sdílet, pořídím si snímek bez pozadí, ono mi to otevře prezentaci už s odkazem, takže já to jenom skopíruji do prezentace a potom, když to chci žákům vlastně takto ukázat, tak jenom si to z té prezentace otevřu, což je docela takové poměrně i rychlé a je to super nástroj. Říkám, osvědčilo se mě to hlavně u nějakých těch složitějších molekul a nebo třeba jsou tam i nějaká videa, mám takový dojem, že jsme se dívali na hoření čpavku, takže tam jsem to taky využila. Potom tady mám využití ve fyzice. Možná někteří poznají třífázové napětí, zase to pustím. Jo, to přeblikávání mezi těmi jednotlivými obrázky je poměrně jednoduché, nebo mezi těmi jednotlivými animacemi, přičemž tady jsem jim vlastně vysvětlovala princip, jak to funguje a ono je super, že se to dá vlastně takto otočit, takže jednak nejenom jak to vypadá zepředu, ale že tady se točí ta klička a žáci mě poprosili, jestli bych jim z té prezentace mohla udělat offline video, což tady je poměrně jednoduché a jo, tady se dá ta realita a v podstatě jenom natočíte to video. Takže to jsem jim natočila, pak jsem jim to vkládala do našeho systému, který používáme ve škole a žáci si to velice chválili, že vlastně ani nemuseli být přihlášení na těch stránkách a přitom ten materiál měli. No a poslední ukázku, kterou tady mám, tak je biologie, protože my vlastně teďkom bereme biologii člověka a tady bych měla dva příklady.
Já vím, že je to takové docela v rychlosti, ale toho času moc nebylo a opravdu spěchám na tu poradu, takže vezmu to tak jako opravdu hodně zrychleně. A žákům se strašně líbilo, že například tady mohli vidět, jak vlastně ty jednotlivé zuby jsou postavené. Já jsem jim to pořádně přiblížila, aby se mohli podívat, protože samozřejmě tohle je něco, co pravděpodobně nikdy neuvidí. Takže jsem jim ukázala tohle a potom jsem jim ukázala ještě jednu věc. Tak zkusím třeba tady na tom, toto bude hezky vidět. A tak, trošku to oddálím. A teď, kde to je? Jo. Tak, když dáte sdílet, tak vy vlastně můžete pořídit nejen snímek celé té obrazovky nebo snímek bez pozadí, ale je tu ještě jedna super funkce a to jsou omalovánky. Jo, to znamená, ono to vlastně udělá černobílý obrázek, a který, když já teda používám takto přes PowerPoint, takže mně se to otevře v PowerPointu ten daný obrázek a já ho můžu dát žákům, aby si vlastně to nalepili do sešitu, aby si to vybarvili a aby si vlastně udělali sami popisky. Takže zrovna ten člověk a ty jeho modely jsou tam velice, velice pěkně zobrazeny. A to je v podstatě, bylo to trošku rychlejší, ale v podstatě takto já ten Corint využívám. Takže hlavně na tu stavbu těch molekul, kde vlastně jsou pěkně vidět jednotlivé vrstvy a to postavení a potom teda hodně do té fyziky, zejména u věcí, které prostě buď nemůžeme vidět tak jako jednoduše, a nebo jsou to třeba nějaká zařízení, která ve škole nemáme. A do biologie teda tam probíráme člověka, takže jednotlivé ty soustavy, tam ty obrázky jsou opravdu, opravdu velice pěkné. Takže bylo to takové rychlejší, ale já doufám, že jste stihli něco pochytit. A to by bylo asi ode mě všechno a já utíkám na poradu, takže mějte se. Úplně skvělý, díky moc, ani jsem nečekal, že dostaneme takovou krásnou prezentaci, když jsem nahazoval takové záchranné, pro nás záchranné lano a ptal se, jestli by někdo z vaší školy nebyl schopen rychle zareagovat a nahradit paní Pulpánovou. Úžasný, díky moc, přeju krásný den a já myslím, že se potkáme určitě ještě na nějakém webináři. Jo, mějte se hezky, nashledanou. Mějte se, naschle. Tak a paní Monika Kopečková z Ekogymnázia v Brně mi krásně vlastně předala slovo a nabídla vlastně možnost, nebo vlastně už předeslala některé ty možnosti sdílení do vašich příprav v rámci Officeu. Tak a já vám teďka ukážu, jak něco takového, tak moje knihovna. Tak a já se ještě přehodím tady jsem ve správném účtu. Tak, výborně. Tak a pojďme se vrátit tedy k tomu, jak může vypadat taková příprava, kterou ukazovala paní Kopečková. Já tady mám takový vzorový slide pro reprodukci rostlin, jde teda spíše o jako synchronní výuku, je to taková prezentace, kterou, dejme tomu, mám připravenou pro svoje žáky, kterou jim ukazují teďka v distanční výuce. A předpokládám, že velká část z vás stále ještě používá PowerPoint, protože přece jenom krásně vlastně v něm nalezneme všechny věci, které používám ve výuce na jednom místě. A my jsme tam viděli některé prvky toho, jak paní Kopečková vlastně jednoduše tím, že vytvořila snímek obrazovky, jednoduše si ho vlastně exportovala do svého PowerPointu. My tohle to řešíme tak, že máme k dispozici doplněk Corint, respektive Lifelike, v případě té online verze Screenshots. A tenhle ten doplněk umožňuje synchronizovat cokoliv, co vyfotím uvnitř té aplikaci Corint nebo Lifelike, v
v případě online verze a rovnou to nacházím tady ve svém zásobníku těch obrázků. Takže když se podíváte, a dejme tomu, vraťme se teda do téhle prezentace, kde mám prostě reprodukci rostlin na případu pampelišky, tak pojďme se podívat třeba, jak něco takového můžu použít. Já se teda s dovolením vrátím do české verze, kterou vy si tady ty jazyky můžete měnit v tom doplňku stejně jako v aplikaci. Tak, a já můžu pomocí tohohle vyhledávacího panelu, tak, to nevím, proč zrovna teďka nefunguje, a je to, vrací, tak jo, já jsem tady uvnitř aplikace a můžu vyhledávat tedy pampeliška. Mám tady celou řadu 3D modelů a vy teďka vidíte krásný jednoduchý způsob, jak můžete nacházet relevantní související obsah na vaši hodinu. Prostě stačí využít tady panel pro vyhledávání a dejme tomu, že si tam chci dát třeba takovýto krásný deep zoom snímek. Nejdřív si ukážu, co všechno bych mohl s těmi svými žáky použít a tohle i takhle může vypadat obsah uvnitř Corintu. No a nebo si řeknu, že možná chci třeba ještě nějaký 3D model, na kterým si budou moci otáčet, takže dejme tomu, že to pilové zrno se mi docela hodí k tomu, abych si ho rozřezal a ukázal těm žákům, jak vypadá to pilové zrno zevnitř. Tak, dejme tomu vegetativní jádro, si takhle nechám zvýraznit. A pomocí funkce sdílet, ve které najdete prostě všechny tyhle ty způsoby, jak vytvářet snímky, obrazovky a jak můžete vytvářet vlastní obsah, můžete vytvářet snímky. A nebo tady snímek bez pozadí. Chci si tady vyfotit ještě větší detail generativní buňky toho pilového zrna. A ve svém doplňku uvnitř toho svého PowerPointu tohle mám automaticky synchronizované. Teďka nemusíte zmateně, pokud je tato funkce pro vás nová, nemusíte teďka hledat, kde to najdete, já se k tomu potom vrátím, jde mi o to, abych vám ukázal, jak to funguje, jak to můžete použít ve svých hodinách, potom se můžeme společně podívat na to, jak tenhle ten doplněk v té aplikaci, respektive ve vašich ofisech nastavit. Tak, teďka zrovna třeba ten COVID tam úplně nechci, takže ten si smažu a chci tam třeba tohleto pilové jádro, kliknu na ten obrázek, kliknu na Ctrl V, respektive vložit a vložím ho do své prezentace. Ten snímek se vždycky generuje s názvem modelu a také názvem té části, kterou jsem si zvýraznil. To je pomůcka pro vás, případně pro vaše žáky, pokud byste je chtěli navést, ale samozřejmě, že ve svých prezentacích, a pokud byste pro ně třeba chtěli dělat pracovní listy, a já vám ukážu za chvíli, jak něco takového může vypadat, ale můžete samozřejmě pro svou prezentaci skutečně využít jenom samotné obrázky. Já se tím snažím ukázat, že vy svoje existující přípravy, prezentace, výukové materiály, které jste si historicky už udělali, kterých máte spoustu a které si různě v čase cizelujete a ladíte a pilujete a doplňujete, je o nový obsah a o nová témata, vy nemusíte úplně nahrazovat těmi 3D modely, ale vy naopak ty 3D modely můžete vzít a do těch vašich prezentací a příprav je vložit a udělat je vizuálnější, atraktivnější, skutečně poutavější, tak aby vaše žáky bavilo s nimi pracovat a aby je bavilo učit se takovou mnohdy abstraktní, ne vždycky úplně super záživnou látku, tak jak říkala paní Kopečková. Tak, takže já tady mám teďka takový cyklus, který prostě na kterém zobrazují různé části toho procesu, té reprodukce a když jsem hotový s tou prezentací, já teď jsem samozřejmě v editačním modu, takže teď můžu různě s tou prezentací pracovat, obrázky měnit a zvětšovat, různě popisovat, ale ve chvíli, když jsem hotový, tak kliknu do prezentačního modu a zvolím si vlastně, abych viděl tu prezentaci skutečně jako slideshow neboli prezentaci a na kterýkoliv z těch obrázků, dejme tomu ten, který jsem si právě vyfotil, já kliknu a on se mi zobrazí v té aplikaci ve 3D.
Takže vy takhle plynule můžete ze svých Wordových nebo PowerPointových příprav a prezentací se vlastně dostávat do 3D zobrazení, ve kterém můžete detaily, různé úhly pohledu a zobrazit trojrozměrně, anebo třeba také, pokud to děláte se zařízením s virtuální realitou, ve virtuální realitě. Totéž můžou dělat také vaši žáci. Jo? Kde ten doplněk najdu? Jak jsem tohle to vlastně udělal? Ten doplněk jsem si aktivoval několika kliknutími, nastavil jsem si, vlastně můžete to udělat několika způsoby, buď ve vašem PowerPointu nebo Wordu, pardon, já mám anglické zobrazení tady, kliknu si v češtině na získat doplňky a můžu si tady nastavit ať už Corinth, což je ta offline verze, nebo Lifelike, což je ta online verze. A najdu je tady. Dám, kliknu na přidat do svého PowerPointu a už to tady takhle potom najdu. Potom je třeba vlastně propojit speciálním kódem, který si jednoduše vygenerujete na straně aplikace a propojíte to a během jedné minuty jste hotoví. Já vám v průběhu webináře pošlu do chatu odkaz, který ukazuje více, jak si toto nastavit. Pošlu vám to také po tomto webináři společně s jeho záznamem, abyste to snadno mohli najít, protože skutečně dneska si spíš ukážeme, jak to používat v praxi a nechceme trávit tolik času technickým nastavením. Takže jeden ze způsobů, jak ten Corinth používat, jak ty 3D modely používat, je propojit je se svými prezentacemi. Co dalšího můžu s tím Corinthem třeba dělat? Dejme tomu, že si chci vytvořit úplně svoje vlastní video. Opět, často v té distanční výuce to bývá tak, že potřebujete vaše žáky seznámit s nějakým tématem, ukázat jim, jak věci fungují a pak třeba v hodinách s nimi dané téma diskutujete. To už se blížíme pomalu tomu modelu převrácené třídy a ona ta distanční výuka to někdy může připomínat. Samozřejmě někdy chcete ty 3D modely využít rovnou a ukázat jim je ve své prezentaci. Někdy ale chcete dopředu vytvořit nějaké video a nechat vaše žáky, ať se na ně podívají sami a potom s nimi o tom diskutovat. Tak, pojďme se podívat na nějaké další téma, když už byla řeč o té fyzice, tak můžu kliknout třeba na model šíření zvuku a tak, jo, elektrický zvonek, vodiče, tohle dokonce myslím je ozvučený model. A chtěl bych to, jak funguje daný model, nahrát a vložit do své prezentace. Jak něco takového udělám? Ti z vás, kteří používají funkci nahrávání obsahu vaší obrazovky, už asi tuší, že skutečně o tuto funkci, která je nativní nebo automaticky dostupná ve vašich PowerPointech, myslím od verze 2016 a výše. Znova, já mám teda anglickou verzi, takže kliknu na vložit, anglicky insert a screen recording, v češtině vložit, nahrávání obrazovky. Když na to kliknu, tak se mi automaticky minimalizuje okno mého PowerPointu, a já vidím obsah libovolné aplikace nebo něčeho, co na svém počítači dělám. V tomto případě Corinthu. Jsem vybídnut k tomu, abych si nejdřív zvolil výřez, který chci nahrávat, tak dejme tomu něco takového. Vy vidíte, že už tady mám, že už mi tady svítí červené tlačítko, já na něj kliknu. 3, 2, 1, můžeme nahrávat. Tak. A já takýmhle způsobem mohu svým žákům ukázat, jak věci fungují v praxi, jak fungují různé 3D modely, mohu to i se zvukem okomentovat, vytvořit jim při přednášku a jakmile video ukončím, tak se mi v mé PowerPointové prezentaci vytvoří automaticky dané video. Buď se to ještě chvíli načítá, nebo se něco pokazilo, já to zkusím třeba ještě jednou, tak dejme tomu model DNA.
Můžu to dělat úplně s libovolným, můžu to udělat úplně s libovolným obsahem, můžu nahrávat klidně celou svoji práci s aplikací, nemusím si to nějak speciálně předem předpřipravovat. Tak ještě jednou, tak snad se tentokrát zadaří, kliknu na nahrávat, hraju si s modelem, ukážu jednotlivé části, které potřebuji svým žákům demonstrovat, odprezentovat, ukázat a vysvětlit, dám jim třeba nějaký úkol, tak kliknu na stop, tak. Tentokrát už se podařilo, nevím, kde byl předtím problém. A já tady vidím, já nevím, jestli vy slyšíte i zvuk, ale teď se nenechám rušit. A tady je video, které jsem nahrál s tím 3D modelem. Takže znova, vy máte v Korintu obrovskou knihovnu poutavých vizuálních interaktivních 3D modelů a dalšího vizuálního obsahu, který pomocí něhož můžete vytvářet vlastní videa, vlastní přípravy na hodinu, všechno to máte na jednom místě a můžete ten Korint využívat spíš jako zdroje vizuálních materiálů, se kterým už pracujete podle vlastních potřeb a tak, jak jste zvyklí. Někdo z vás používá Teams, někdo z vás používá PowerPoint, někdo z vás používá Word, a k tomu se třeba hned dostanu. Někdo z vás používá třeba OneNote nebo Google Classroom. Všechny tyhle ty věci vám umožňují snadné a rychlé sdílení toho obsahu s vašimi studenty, ať už pomocí sdílení odkazu na ty modely, tak pomocí vlastně vytváření vlastních modelů a videí. Když už mluvím o těch odkazech, tak tady v této části panelu vidíme snímek obrazovky, tady snímkujeme a potom to nacházíme v tom PowerPointu, případně si můžete snímky stáhnout do svého počítače nebo dokonce i na váš Google disk, to se taky automaticky dá propojit, anebo sdílíte se svými žáky ten odkaz. Vy jste viděli, jak jsem to sdílel do svých Google Classroom nebo Microsoft Teams, anebo vytvořit speciální přístup pro studenty. A jak vytvořit třeba teďka takový speciální přístup, vám ukážu na svém pracovním listu s potravním řetězcem, což je, dejme tomu, takový jednoduchý pracák, který můžu těm žákům buď nazdílet, společně s těmi odkazy do té aplikace, prostřednictvím vlastně toho, co jste mě viděli možnost dělat s tím PowerPointem, to samé funguje i ve Wordu, a nebo, a to je teďka super čerstvá novinka od února, můžete generovat a do vašich příprav vkládat QR kódy, které vašim žákům umožní například pomocí svého chytrého zařízení ty 3D modely otvírat na svých zařízeních, ať už v prostředí třídy nebo u sebe doma. Tak, jak jsem něco takového udělal? Jak jsem vlastně ty modely tam dostal? Tak to, že můžu ty obrázky vkládat do svých příprav, to jsme si teďka ukazovali. To udělám pomocí těchto plňků v Office. Jo? Vy tady vidíte moje předchozí snímky, které jsem si před chvílí vyfotil. Předtím jsem udělal to též s těmito snímky. A já bych teďka chtěl pro některé ty modely vytvořit také QR kód, který tady už vidíte, že někde už jsem si to předpřipravil, abych tenhle ten QR kód mohl dostat tady do toho pracáku a pak tuto přípravu třeba těm svým žákům vytisknout a využít ji potom prezenčně, až se samozřejmě všichni potkáte ve škole a až dojde k nějakému omezení, alespoň dílčímu distanční výuky. Proto jsou ty QR kódy skvělé. QR kódy totiž mají tu magickou vlastnost v podstatě propojovat papírový a digitální obsah. Takže potom, co si tenhle ten pracovní list vytisknu s tím QR kódem, mí žáci můžou ty 3D modely otevřít na svých zařízeních. Takhle vypadá třeba nějaký takový jednoduchý pracovní list, který už tady mám vytištěný. A já teďka ukážu, jak to může fungovat. Nazdílím si obrazovku ze svého druhého zařízení, konkrétně ze svého smartphonu, abyste viděli to, co vlastně teďka vidím a dělám.
Malinkou vteřinku. Tak, sdílet obrazovku, spustit vysílání. Vy byste teď měli možnost vidět záběry z mého smartphonu. Skvělý. Tak. A já nechci teďka selfie mod, ale já chci... Jo, pardon, tak. Jo, teď vidíte... Tak, já si zapnu svůj fotoaparát. Tady před sebou mám pracovní list v angličtině a tam jsou různá zadání a jsou tady i ty QR kódy, které jsem vám teďka ukázal. A dejme tomu, když už byla řeč o tom šíření zvuku, tak já si vlastně ten QR kód takhle naskenuju a na svém zařízení ho automaticky otvírám. Jo? Takže já jako učitel vytvářím pracovní list s obrázky, zadáním a QR kódem. A jako žák potom ten 3D model otvírám a můžu s ním potom dál pracovat. Tímhletím způsobem vy můžete využívat aplikaci skutečně k tomu, abyste smysluplně nechali vaše žáky využívat jejich vlastní zařízení ve výuce a v hodinách. A tak, aby oni mohli prostě zpracovávat úkoly, cvičení nebo třeba kvízy. Jo? Takže takovýmhle způsobem já jednoduše ten QR kód naskenuju a otvírám 3D model. Tohleto, tahleta funkce těch QR kódů nyní byla představena v offline verzi té aplikace a vy si nyní máte možnost, ti z vás, kteří mají offline verzi aplikace, dokoupit vlastně tuhletu speciální funkci, která ten obsah sdílí s vašimi studenty. A od června tato možnost těch QR kódů, vlastně exportu těch QR kódů i do vašich příprav bude k dispozici v té online verzi od června. Toho, jaký je rozdíl mezi online a offlinem a nějaké srovnání si ukážeme v zápětí, abyste se v tom dobře vyznali, protože ty verze se proti sobě tak různě updateují a různě pořád poskytujeme nové a nové aktualizace. Tak, a teďka jak něco takového udělám přímo v té aplikaci. Já jsem teď ukázal, jak ty QR kódy fungují na jednoduchém příkladu. Teď zase nazdílím svoji obrazovku na tomto počítači. Tak, teď byste měli znova vidět ten můj pracovní list. A jak jsem něco takového udělal? Tak, já mám nejenom možnost fotit si snímky těch obrázků, ale mám možnost dělat si vlastně i snímky samotných QR kódů. Takže, co jsem to tam měl, já myslím, že to byl třeba mravenec, kterého potřebuju dostat do QR kódu. Tak, tady mám toho mravence a já bych chtěl, abych si jej mohl vyfotit s QR kódem. Tak, jo, já si můžu takhle vytvořit snímek bez pozadí. I s pozadím, tak jak bylo ukázáno, můžu si vytvořit omalovánku, ale můžu, a to je teďka úplně čerstvá novinka, prostě v té offline verzi aplikace Corint 3D, kterou mnozí z vás mají, ale která funguje jako speciální, jako předplatné, protože vy ním vytváříte přístup pro vaše studenty nebo žáky. Takže já kliknu na vytvořit přístup pro studenty. A kromě toho, co ti z vás, kdo používají online verzi, už znáte, to znamená, tady máte ten QR kód, který nicméně donedávna jste ještě neměli možnost si exportovat do vašich příprav. On se vám jenom takhle zobrazil třeba pro použití ve třídě, že můžete prostě z tabule nechat vaše žáky naskenovat vlastně ten QR kód, to 3D modelu, oni to zobrazili na svém zařízení, ale neměli jste možnost ho ještě exportovat konkrétně do vašich příprav. Mohli jste si také skopírovat odkaz, to už jsem ukazoval, mohli jste vlastně, můžete vaše žáky nechat naťukat přístupový kód a ten model se jim otevře, ale nyní úplně čerstvá novinka je přidat do galerie. Hotovo. Tohle když udělám, tak tady mám teďka fotku toho modelu jako QR kód a
V tom svém pracovním listu, a já se teďka musím otevřít vlastně ten doplněk pro offline verzi, ve kterém to dělám, tak v tom svém pracovním listu já ten QR kód najdu. Tak, malé strpení. No, ty QR kódy tady u těch dalších modelů už jsem si načetl. A teďka chci dostat do svého pracovního listu ten QR kód tady toho mravence. Tak, on se mi tam nahraje normálně jako obrázek, takže samozřejmě já musím ten obsah trošičku editovat. Tak já chci, abych to mohl dostat takhle do textu. A trošku si ho zmenším. Takhle si ho hezky vložím k tomu mravencovi. Tak, dejme tomu, že už jsem hotový. A teď znova, když si tohleto vytisknu, anebo to třeba se svými žáky můžu sdílet i digitálně, to je čistě na vás, tak když si se svým zařízením teďka svým mobilem ten QR kód naskenuju, já už to teďka nebudu zase přeskakovat mezi svými zařízeními, tak vy vidíte, že se mi ten mravenec nazdílí na mém mobilu. Nevím, jestli to je trošku vidět. Jestli jsem vidět na svém svých Teamsech. Vidíte moji kameru? Vidíte moje video? Ano. Ano, je to vidět. Super. Jo, tak vidíte tady toho mravence. A přesně tímhletím způsobem já můžu takhle jednoduše sdílet ten obsah i z pracovních listů se svými žáky. Jo? Takže sice dneska to je o online výuce a možná, že se vám teďka ukázal způsob, jak vlastně propojovat digitální a papírovou výuku po tom, co se vrátíte do tříd, ale je na vás, jestli to chcete tisknout a distribuovat pomocí takovýchhle třeba jako pracovních listů s papírem, asi částečně celá řada z vás stále pracuje, nebo jestli spíš preferujete kompletně online a digitální výuku. Nicméně tohle je zase další způsob, jak vy v té aplikaci můžete ten obsah sdílet s vašimi žáky, jak jim můžete sdílet ten obsah do vašich existujících příprav na hodinu. Tak, čas nám běží a jo, tady je to video, které už jsem předtím nahrál a já myslím, že je nejvyšší čas, abych vám teďka pustil ukázku z výuky paní Pulpánové, která, jak jsem říkal, tu dneska bohužel nemůže být a přejeme brzké uzdravení. A já pustím záznam z půl roku starého webináře, který jsme dělali pro učitele Královéhradeckého kraje. Já přeskočím čas, kde ukazuje, jak už používala tu offline verzi Corintu na svém Windows 10 zařízení, ale budu spíš klást důraz na to, jak používala ten obsah v online výuce pro výrobu kvízů se svými Teams a pro výrobu třeba nějakých úkolů pro své žáky. Tak. Doufám, že budete slyšet i zvuk. Tohle to jsou moje vlastně nějaké zkušenosti s jsme chodili do školy v rámci prezenční výuky a teď bych vám teda ukázala, jak vlastně teď využívám tu novou aplikaci, kterou vám ukazoval pan Bukáček před chvilkou. U nás ve škole používáme na online hodiny Microsoft Teams a já vlastně teď ty své přípravy, které mám, spíš používám jako podklady pro úkoly, které žákům zasílám. A přípravu na hodinu spíš mám tak, že si otevřu nějaký model dopředu k danému tématu a o tom se potom se žáky na online hodině bavíme. Takže teď jsme třeba dělali sluneční soustavu, bavíme se o zemi, o měsíci, takže tento model vlastně dětem ukazuje, jakým směrem země obíhá kolem slunce, že vlastně měsíc také obíhá. Vysvětlili jsme si, jaké pohyby třeba dělá měsíc, země, jak dlouho jim to trvá.
A jak už ukazoval pan Bokáček, výhodou je, že vlastně přes tady to sdílet ten odkaz, buď to můžu nahrát do Microsoft Teams jakoby přímo do té třídy, ale tam je potřeba právě, aby měli ty kódy. A tady už jsem to právě sdílela. Tady třeba šestá se napíšu. Tam nahraju, tak pardon, teď se mi to neto. No, tak pardon, tak by se jim to tam nahrálo. Já jim to tam nechci nahrávat, aby nebyli zmatení, protože už jsme to dělali. A nejčastěji teď ještě používám právě ten přístup, tenhle ten kopírovat odkaz, že jim to dávám do úkolu. Když vlastně máme nějakou hodinu, na které procvičujeme, tak tady jsme dělali buňku se šestáčky, tak ona je teda taková jakoby složitější na šestáky, takže jsme si vybrali jenom takové nějaké základní pojmy, jako je třeba jádro nebo mitochondrie, nebo právě třeba ještě plazmatickou membránu. Opět to můžeme skrýt ten popis, tak jak byli děti zvyklí z Korintu ze školy, tak prostě procvičujeme, když nevědí, tak je člověk navede. Jo, teď někdo se chytne mitochondrie, takže super. A opět se to dá prostě nazdílet přes, buď teda do toho týmu, anebo přes ten kód. Pak taky ty zoomové obrázky, tohle už jsme dneska viděli, tak už to nebudu ukazovat. Tadyhle jsem vám chtěla ukázat vlastně, že tady mám už konkrétní tým na zeměpis, kdy tady je konkrétní úkol, kdy jsem dětem vlastně tady přes přidat zdroje, sem vlastně vložíte ten skopírovaný kód, tak já tady teď mám asi patrně tam ten, takže když jim ho sem přiložím, tak jim se tady nahraje a oni, když na něj kliknou, tak vlastně se dostanou k tomu, co já po nich chci, takže tady jsem jim posílala teďko vlastně fáze měsíce, ať si nakoukají obrázky. Mě to už šetřilo spoustu času, nemusela jsem nikde nic hledat, protože samozřejmě na internetu bych tyhle ty obrázky taky našla, ale tady je to v jednom a mě to šetří hodně času. Takže to jsou v rámci úkolů. Teďko nově jsem i zkusila vytvořit podle těch QR kódů, tady to je úkol pro šestáčky, dělali jsme viry, tak mají za úkol zjistit, co se pod kterým kódem skrývá za jaký druh viru. Takže je to dobrovolný úkol, sama jsem ještě zvědavá, jak to vyřeší, to je úkol ze včerejška. Jak jsem ještě využila Lifelike, tak zkoušeli jsme test se šestáky. Tady vlastně je to obrázek zase z Lifelikeu. Je to galaxie. Děti obrázek viděli jak na online hodině, měli ho nazdílený v úkolech, takže s obrázkem si mohli sami seznámit a tady prostě do odpovědi měli napsat, co tedy za odpověď je. Já jsem tady už měla předdefinováno, že to je třeba galaxie nebo mléčná dráha. Kdo s tím pracujete, tak víte, že když tak prostě tam můžete sami ještě dohodnotit. Člověk nikdy netrefí tolik možných variant, kolik je těch odpovědí, takže ale takové nějaké ty zásadní dvě jsem si sem dala. Tyhle v tom testu vlastně já se můžu i podívat, jak oni to vidí na počítači, případně ty testy se dají zobrazit i přes mobilní aplikaci, takže děti byly schopni to vyplnit i přes mobily. No a poslední věc je, kterou jsem vám chtěla ukázat, že vlastně, jak tady bylo řečeno, že když se nazdílí ty úkoly do těch Teamsů, tak je potřeba, aby děti měly své jakoby účty u toho Lifelikeu, tak vlastně jedním z úkolů dětí teďko bylo, aby si vytvořili účet a jako důkaz, aby poslali právě nějaký odkaz, takže tady vidíte, že nějaký žáček mi poslal tady odkaz na vulkanickou činnost. Ten to teda zvládl takhle na počítači, ale spousta dětí jsou schopni to zvládnout i právě přes tu mobilní aplikaci. A poslední, co pan Bukáček neukazoval, je, že i se pouští do takových odvážnějších věcí, jako je augmentová realita, že tedy tady slečna si vyzkoušela, jaké to je mít na ruce chameleona, i když jenom virtuálního. Takže přijde mi, že děti to opravdu baví, ty hodiny jsou tak díky tomu pestřejší a mě to tím jakoby hodně ulehčuje ty přípravy a je to i takový jakoby zajímavý pro mě. Tak jo, já vám děkuju za pozornost. Kdybyste se na cokoliv chtěli zeptat, tak můžete. Děkuju a přeju příjemný odpoledne. Skvělý, tak my děkujeme paní Pulpánové na dálku. Byť s náma nemůže dneska být a účastnit se webináře,
Tak já myslím, že ta její prezentace ukázala zase další možnosti využití Corintu. Viděli jsme tam vlastně vytváření snímků a jejich založení nebo zařazení do kvízů, do různých pracovních listů. Viděli jsme tam znova ještě, jak pracovat s těmi Teams. A paní Pulpánová měla pravdu, že já jsem neukázal vlastně jednu z možností ještě vytváření obsahu, a to je vlastně rozšířená realita. Ona to ukázala za mě, viděli jsme tam tu fotku té holčičky nebo chlapce s chameleonem, a to já můžu použít tady dole v tom panelu. Já si teďka pro možnosti sdílení této funkce vypnu kameru v Teamsech, aby se mi ta kamera aktivovala u tady v aplikaci. Tak a já mám možnost to automaticky nahrávat i do Google Drive, v tuto chvíli se mi to nehodí. Tak a teď se vidíme zase jinak, já můžu teď tím modelem takhle posunout a můžu nechat své žáky nahrát video, aby popsali jevy, situace, objekty, jak fungují, jaké jsou jejich vztahy, svými vlastními slovy a pomocí médií, jejich prostřednictvím se vyjadřují každý den. Milují foto, milují video, milují selfie. A tahle ta rozšířená realita, která kombinuje to, co vidí moje kamera, vlastně s digitálním obsahem, který přes to, co vidí moje kamera, překrývá, tohle to kombinovat a vytvářet vlastně nový obsah. Já ukončím nahrávání a tento video si buď můžu stáhnout, a nebo ji nazdílet do svého Google Drive disku. Takže to byla jedna věc, co paní Pulpánová ukazovala, k čemu já jsem se doteď nedostal. Rozhodně doporučuji mezi žáky jedna z nejpopulárnějších funkcí naší aplikace. A to, co jsme tam měli ještě možnost vidět, bylo to sdílení těch přístupů se studenty. Jo, rozdíl mezi kopírováním odkazu a sdílení přístupu pro studenty je takový, že zatímco odkaz kopíruje pro žáky přístup do celé aplikace, a oni k němu budou mít přístup, pokud mají aktivovanou licenci, pokud mají svůj vlastní účet, ten přístup pro studenty funguje tak, že kdykoliv jej s žáky sdílíte, tak oni ten model otevřou. Upozorňuji jenom, že skutečně tento typ sdílení přístupu je dočasný, je to spíš taková operativní práce v hodině a dle vaší licence potom můžete měnit vlastně dobu trvání toho studentského přístupu. Jo, takže to je možná jenom důležitá informace pro ty z vás, pro které je to novinka, nebo kteří používají třeba, doposud používali jenom kopírování odkazů skrze Teams, ale nevěděli třeba ještě o tom studentském přístupu. Tak, opravdu, já jsem slíbil teda, že nám to bude trvat hodinu, nakonec to vezme pár minut navíc. Virtuální realita je něco, co si ukážeme někdy příště. Nicméně já se teďka omezím jenom na to, že řeknu, že tu aplikaci můžete pustit i ve virtuální realitě na vašich brýlích, takže když máte brýle na hlavě, tak můžete ty 3D modely pustit i takhle ve VR-ku a v podstatě je prožít, jako kdyby byly přímo před vámi. Nebudu dneska ukazovat živé demo, nicméně připravujeme školení, které se na virtuální realitu zaměřují. Myslím, že v kontextu distanční výuky to teďka není tak aktuální, nicméně tohle je Oculus Quest, jednoduché mobilní zařízení, které takovéto modely spustí přímo v online. Je to pořád ta sama aplikace Corint Online na platformě Lifelike. Tak a my se blížíme do finále. Já bych teďka chtěl poskytnout shrnutí toho, co umí třeba ta online verze aplikace a toho, co zatím neumí ta offline verze. Nicméně, jak už jsem říkal, obě dvě verze aplikace se vzájemně zbližují, aby vám umožnili co nejvíce možností, ať už máte jednu nebo druhou. Věříme, že obě dvě verze jsou vhodné pro prezenční výuku, stejně jako pro distanční výuku. A myslím, že jsem ukázal celou řadu typů a triků, jak
to používat v jednom i v druhém. Ta distanční výuka je pro nás teďka aktuálnější a pomocí sdílení těch přístupů pro studenty právě ta online verze, řekl bych, že je o něco praktičtější. Online verze vám zároveň umožňuje použít tu aplikaci kdekoliv se nacházíte, z kteréhokoliv zařízení, díky tomu, že jste vázáni na účet a nikoliv na aplikaci nainstalovanou na to konkrétní zařízení. Takže použití s různými operačními systémy, použití s různými prohlížeči, to umí ta webová verze. Použití na druhou stranu, Tu Windows 10 offline verzi, jak my říkáme, můžete použít v hodině bez připojení k internetu, což je zase velké plus pro ty z vás, kteří se obvykle na stabilní a kvalitní online připojení nemohou spolehnout. Jak už jsem říkal, virtuální realita je automaticky součástí té online licence, ta rozšířená realita, jak jsem vám ukazoval, nahrávání těch videí, ta je dostupná u obou. Integrace do Office je dostupná u obou a některé konkrétní další dílčí funkce lze nyní také upgradeovat v té offline verzi. O co se jedná? Použití bez instalace a stahování je možné, pokud vlastně vaše škola vaši existující offline licenci upgradeuje o ten přístup pro studenty. V takovém případě můžete ze své offline aplikace nabídnout ten QR kód nebo to sdílení toho studentského přístupu s vašimi žáky, ať už jsou kdekoliv, ať už distančně nebo prezenčně pro jejich zařízení ve třídě. To samé platí vlastně i pro to použití s různými operačními systémy. Zase je to něco, o co můžete svoji offline verzi upgradeovat. To samé budeme představovat také s integrací do Teams, která aktuálně funguje jenom v online verzi, ale pokud byste měli možnost vlastně tu offline verzi upgradeovat o ten studentský přístup, tak tam pro školní licence budeme mít dostupné i ty integrace do Teams a celkově celý ten studentský přístup, tak jak jsem vám jej ukazoval. Co je zase třeba říci, je, že vlastně ta offline verze má o něco vyšší kvalitu modelů, protože jsou prostě v té aplikaci, jsou nahrané do vašeho zařízení, a můžete se spolehnout na to, že poběží kdykoliv, ať už jste online nebo offline. Samozřejmě to je určitě přidaná hodnota té offline verze. Ten obsah se potom nemění, ten je v podstatě totožný u obou dvou aplikací. Abychom si to nějak shrnuli, o čem vlastně Corinth je? Je to aplikace s více než 15 sty interaktivními 3D modely, které slouží především k výuce polytechniky, obecně přírodovědných předmětů, ale my dáváme dohromady také metodiky pro výuku digitální gramotnosti a těch aktuálních, nových a RVP pro základní školy aktuálně revidovaných digitálních kompetencí, protože ta aplikace umožňuje vytvářet prostě nový interaktivní 3D obsah vašim žákům a vlastně udělat z pouhých konzumentů nebo pasivních příjemců těch znalostí vlastně tvůrce. K dispozici máme online i offline řešení, dnes jsme se primárně zaměřili hlavně na to online a to lze použít ať už prezenčně nebo distančně nebo i v té kombinované výuce. Ukázali jsme si celou širokou škálu možností sdílení do učitelských materiálů, některé trošku víc v detailu, některé spíš zběžně, ať už jde o PowerPoint, Word, ukázali jsme si Teamsy, nebylo už tolik času třeba na OneNote, k tomu nám určitě ukáže víc Pater Palo ve čtvrtek od 6 a celou řadu dalších vlastně příprav nebo takzvaných productivity tools, které už dnes běžně používáte. Co také je novinka pro některé z vás, jsou metodiky, návody, tutoriály a obecně materiály k použití v hodině, které jsou nyní ať už v offline verzi, tak v té online verzi. Je to něco, co jsme tam dříve neměli, takže pro ty z vás, kteří třeba už roky používají offline verzi, tak nyní už najdete v té aplikaci i metodiky pro distanční výuku, přípravy na hodinu od různých učitelů, kteří Corinth používají a tak dál a tak dál. A jak už jsem říkal, nově vlastně máte možnost pořídit si ke svým offline licencím, pokud máte tedy offline
licence pro Windows 10, také možnost sdílení QR kódu do vašich příprav na hodinu právě skrze vytváření toho studentského přístupu. Jak funguje licencování Corintu, protože pravděpodobně se na to někteří z vás budou ptát. Můžete si zakoupit buď perpetuální licenci, tedy jako doživotní licenci, a případně si předplatit přístup na online jedna až více let. Řekl bych, že ta online verze, jak jsem říkal, je praktičtější pro tu distanční výuku, umožňuje více možností sdílení, ale ta offline verze už brzo bude velmi podobná, obdobná. Máte tedy možnost si tu offline verzi upgradeovat a vaší škole vlastně umožnit používat také ten studentský online přístup. A jak už jsem říkal, také ty metodiky, které už jsem zmiňoval. Budeme moc rádi, když nás kontaktujete pro více informací, ať už v případě zájmu o online licenci, ať už v případě zájmu o upgrade vlastně té vaší offline licence, proto abyste mohli ten obsah sdílet s vašimi žáky na jejich vlastních zařízeních a z jejich vlastních počítačů. A já jsem nyní k dispozici pro všechny otázky, které třeba ještě na mě máte. Nebojte se nicméně mi kdykoliv zavolat nebo napsat na e-mail. Tak, to je ode mě prozatím všechno a já jsem jedno ucho, abych odpověděl na to, co vás zajímá. Tak, nevím, jestli to dobře vidím, ale hlásí se Luba, pardon, pan Linhart. Tak, pane Linharte, povídejte. Dobrý den, já bych měl zájem o to, kdyby jsme naše škola měli tu online licenci kompletní, kolik je její kompletní pro školu poplatek za koupení té licence? Já vás rád propojím se svými kolegy z obchodního oddělení, kteří vám rádi sdělí víc. Záleží na to, na tom, jestli byste chtěli celoživotní licenci nebo licenci na, dejme tomu, ve formě předplatného, jestli byste chtěli online i offline, nebo zda byste chtěli vlastně upgrade jenom některých těch online funkcí na vaši offline licenci. Takže já myslím, že by bylo lepší, když bychom si třeba bokem zavolali, porozuměli lépe potřebám vaší školy a podle toho vám udělali nabídku. Určitě vám to takhle. Jo, určitě se vás děkuju. Pro všechny ostatní, který by zajímalo to licencování, já určitě po tomto webináři, řekl bych do konce týdne, pošlu ještě shrnutí, kde bude kromě záznamu tohoto webináře také vlastně více informací k tomu, o tom, jak si vaše škola ten online může pořídit, případně jak vaši offline licenci upgradeovat na některé ty online funkce pro sdílení studentského přístupu. Takže pokud ještě někdo z vás má otázky vlastně na to, kolik ta aplikace stojí, a rádi se poslechneme potřeby vaší školy a řekneme vám potom více. Tak prosím další, paní Natálie Lackovič, Křižanová. Zdravím, Křižanová, slovenské. Chtěla jsem se spýtat, my jsme poměrně noví s Corintem a vy jste ukazovali vlastně aj s tým boardom alebo s PowerPointem, keď tam chcem tie add-ins, aby som mohla stiehať vlastně fotky alebo screenshoty, ako to tam popridávam? Ako jasně. Do 365 přidám tě add-ins. Lebo jsem to pozerala a jak to tam je vlastně písané. A prehodíme to vlastně toho admin volakého modu a tam to mám nějako poprepájať a vůbec jsem to nepochopila, priznám se. A potom je tam vaše nějaké instruktážné video, ale to se mi nechce pozerať teraz. Děkuji. No, někdy ty instruktážní videa se hodí. Já jsem to next user, takže next. Já se pokusím vám ukázat, takhle je několik přístupů, jak tohle to můžete udělat a já se pokusím to udělat tak, abych vás spíš navedl na naše webové stránky, na které se můžete prokliknout také vlastně přímo z té aplikace. Já jsem vás počala celý čas a už jsem si minule spravila na whiteboarde na zajtra ekosystém, takže už jsem si nachystala s tými QR kódmi, takže ma to potešilo, ale chcela by som to poprepájať vlastně
Jasně. PowerPointom a mm-hmm. Wordom. Mm-hmm. Tak, já na svých, na našich stránkách... No, to jsem se dostala. Mm-hmm. Tady vidím možnost propojení aplikace s Officem. A tady už záleží na tom, jestli používáte spíš offline Corint nebo online Corint na platformě Lifeline. To znamená doplněk pro Lifeline. A pak záleží, jestli používáte online nebo offline verzi Officeu. Ty online, vy jste říkala Office 365, že? Ano, tak. Takže to bude tento případ. Kliknu tady na doplněk pro Lifeline. Kliknu na získat. Aha, jelbo, já to mám v angličtině celé a tam to bylo trochu jinak písané. Tak, dobré, tohle... takže už odtěl to už se vysamárím, to budeme vědět. Tady kliknu na získat a tohle to jsem ještě nikdy neviděl, ale... to je nějaká novinka asi přímo od Microsoftu, tak to musím ještě proklepnout, možná, že to musím vyplnit jenom jednou. Každopádně úplně normálně, vy vlastně jedním kliknutím na získat, získáváte do propojení s doplňkem OneNoteu, PowerPointu i Wordu najednou. To znamená, jak si teď otevřu Word, najdu to tam, otevřu si PowerPoint, najdu to tam a pak už je třeba jenom spárovat vlastně ten doplněk s aplikací. A vlastně aplikace Corint nebo Lifeline vám vygeneruje tento klíč, ten skopírujete a zadáte to do toho doplňku. Dobré. Jo, ono fakt záleží skutečně, co máte za verzi Officeu a co máte za verzi aplikace, ať už online nebo offline, a potom vlastně podle toho vás ten náš návod navede. Úplně ideálně to funguje přímo také z aplikace, tak, že vy vlastně, když bych to měl shrnout i pro ty z vás, kteří to ještě neskoušeli, tak vy si vlastně to propojení nainstalujete, tak jak jsem to teďka ukázal. A vygenerujete vlastně kód, který vám to vygeneruje tady v druhém kroku a potom přímo v tom PowerPointu, a když bych to teďka zrušil, tak přímo v PowerPointu vy si vlastně z toho doplňku získáte ten kód, který zadáte sem a je to propojené. Jo? Pokud byste s tím měla problém, klidně mě kontaktujte a... už jsem v půl cestě, už. Už jste tam. Super. Hej, už zkoušám. Ale jo, strašně moc děkuji. Máme na to i vizuální návody, takže já vám vlastně skutečně toto pošlu také jako doplňující materiály k webináři a rád vám to tam ukážu. Já bohužel na to dneska nebyl úplně čas i na všechny ty věci týkající se nastavení. Dobře, díky moc za otázku. Zdravím paní Radku Balounovou. Hlásila jste se, tak prosím o otázku. Ano, dobrý den. Já jsem jenom si teda vyzkoušela, nebo jsem se tam zkusila zaregistrovat, jsem tedy pedagog i vedoucí organizace gymnázia, a takže jsem to zkoušela po obou jakoby směrech se tam dostat do toho programu, tak jenom, a ještě jsem tam vyplnila nějaký dotazník, tak to možná pro některé, kteří se ptali na ty různé možnosti, ceny a tak dále, že vlastně jsem tam teda napsala, o co bychom měli zájem, ale teď teda současně jsem se dívala i na ten odkaz, že opravdu teda, jestli to dobře chápu, tak 20 000 stojí třeba jenom jeden ten program, jako jenom třeba, tady je teda pro 250 licencí, ale je to teda jakoby jenom biologie. Já jsem si myslela, že když už se koupí, že se koupí jako všechno, ne, takže to se kupují jako jednotlivé ty části, jo, těch programů. Je to hodně záleží, teď se pravděpodobně bavíme o offline verzi doživotní, na kterou tu podobné ceny se vztahují, ale jinak se bavíme o obdobných částkách pro celou školu na jednoroční licenci vlastně Corintu online. Jinými slovy, vaše škola má možnost koupit si doživotní licenci, na kterou funguje jenom ta offline verze, a nebo si předplatit libovolné předplatné 1 až x let té online verze. A potom podle toho se samozřejmě dělá ta cena. Nicméně zatímco třeba u offline verze si škola může koupit doživotní přístup k jednotlivým knihovnám, ta online verze se většinou takto nekouskuje a vy máte vlastně jako škola přístup za obdobnou cenu ke všem 3D modelům více než 1500 pro všechny vaše žáky, případně studenty. Takže skutečně fakt záleží, proto já jsem tam ten dotazník jakoby vyplnila, že chápu, že asi potom je to individuální ohledně těch
jakoby možností. Já jenom právě si pamatuju, že jsem se ještě, když jsem byla jakoby pedagog, že jsem nějaká školní absolvovala, to je už před nějakými roky, že se mi to zdálo jako šíleně drahé, ale nicméně zase vidím, že se to posunulo, že vlastně jako je tam spousta možností jiných, že to je opravdu jako bych řekla velice dobrá pomůcka, určitě prostě, jako že jsem to vnímala jako velmi, velmi zajímavou tou a tak uvidíme. Takže já jsem to prostě vyplnila, pokud se mi tam nějak ozvete, tak pak se můžeme třeba bavit dál o tom, jako co by bylo pro naši školu s našimi 450 studenty třeba možné, a nebo po případě, tam jsou, jsem zaškrtla i nějaké ty individuální licence, to je myšleno jako třeba, že se, já nevím, 5 biologů rozhodne, že třeba do toho půjde, ale co samozřejmě asi výhodnější je, když se to jako zakoupí pro jako spíš jako větší počet asi. Formy licencování jsou různé, lze koupit individuální přístup, ale nemyslím si, že to je úplně praktická varianta. Nenabízíme to školám takhle, pokud by nějaký rodič chtěl pro své žáky, ale jsou tu licence pro třídu, jsou tu licence pro školu, jsou tu licence pro třeba různé školy pod jedním zřizovatelem nebo pro velikou školu, což třeba může být, dejme tomu, váš případ. A od toho se potom odvíjejí ty ceny. Jo, ale skutečně třeba rámcově 10 až 20 tisíc stojí skutečně předplatné veškerého obsahu pro celou školu na jeden rok. To jsou tam samozřejmě různé progresivní slevy dle typu předplatného, dle délky předplatného a tak dál. Zda máte zájem online i offline. Proto jsem to spíš chtěl takhle odpovědět spíš rámcově. Mm-hmm. Dobře, děkuji. Já to teda využiju toho, že to nazdílím ještě svým teda pedagogům v rámci teda přírodovědné, přírodovědcům, chemikům, fyzikům, biologům, aby prostě se na to podívali, pokud by se jim to zdálo taky tak zajímavé, nebo mě to každopádně určitě nadchlo. Jo? Myslím si, že to je jakoby dobrá věc a pak bude záležet na finančních možnostech, jako, jak bychom to vymysleli. Ale každopádně děkuji, bylo to velice zajímavé, podnětné a i ty příklady dobré praxe jsou fajn a věřím, že to pedagogům slouží. Takže děkuji za dobře strávenou hodinu. Děkuji. Já moc děkuji za vaši zpětnou vazbu. Pokud mi jakýkoliv učitel řekne, že na nějakém webináře naším strávil dobře využitý čas, jedna hodina, váš čas je extrémně drahý a důležitý, tak je mi ctí. Děkuji. Pane Linharte, hlásil jste se i vy, děkuji za otázku. Tak já ještě jednou, prosím vás, my učíme i práci s 3D tiskem. Já se chci zeptat, je možné propojovat třeba některý z 3D modelů, které jsou v těch vašich programech, třeba s vektorovými programy, které komunikují s 3D tiskárnami? Děkuji. Díky za skvělou otázku. My jsme tuto funkci pilotovali, nabízíme ji jako takovou třešničku na dortu školám, které o to mají zájem. V podstatě to není úplně automatická funkce aplikace, ale pokud byste měli zájem o nějaké takové modely pro vyzkoušení, takové funkce, jak lze propojit digitální výuku s 3D modely vlastně s vytvářením fyzických modelů, tak mě prosím kontaktujte třeba tak, že mi odpovíte na e-mail, který vám budu, dejme tomu, do jednoho týdne posílat a pojďme se o tom bavit dál, můžeme nějaké takové modely poskytnout, ale předesílám, spíš jde o takový test, spíš jde o takovou pilotáž, takže když byste měli zájem o to dát nám na to nějakou zpětnou vazbu a být takovými pokusnými králíky, tak my budeme rádi a vy můžete třeba vyzkoušet něco nového. Děkuju. Taky děkuji. Dobře, jsou ještě nějaké poslední otázky? Tak, já vám ještě jednou moc děkuji za skvěle strávený čas i z mého pohledu s vámi. Já teďka ještě do chatu vkládám svůj e-mail, ze kterého vám jednak přišly přístupy k webináři, ze kterého vás budu kontaktovat s nějakými doplňujícími informacemi a také záznamem z tohoto webináře. Znova zopakuji, pokud by kdokoliv z vás chtěl absolvovat i ten čtvrteční webinář s Peterem Palem, budeme moc rádi, určitě zase i on ukáže něco nového a budeme ve spojení. Překrásný zbytek úterního dne, hodně zdaru a díky za všechno, co děláte, díky za veškeré nasazení a přeji, aby už tohleto bláznivé období bylo co nejrychleji za námi. Thank you.
Držte se.